Dámy a pánové, naším dalším hostem je Roman Víšek. Pana Romana Víška možná znáte, ani to nevíte, nebo ho znáte a víte to, a možná víte, že jste ho mohli vidět, ale určitě ho velká část z vás slyšela, i když to možná ani neví, že to byl pan Víšek, že jo? Je to dost možné, no, protože... No tak, jak řeknete možné, tak úplně... Tak to je Český rozhlas Dvojka, že jo? Ano, je to Český rozhlas Dvojka. Nádhera, děkuju za krásnou reklamu. Tam jsem, ano, 365 dní v roce, protože jsem vlastně poslední žijící člověk, který vykonává aktivně profesi hlasatele. Já myslel, že jste poslední žijící člověk na Českém rozhlase Dvojka. Ne, tam se to dost omladilo. Jo. Prošlo to velkým faceliftem. Jo, ale on je oblíbený, to rádio. Ano, nedělní pohádka zůstala, ale jinak to velmi omladilo. No, ale jako ta stanice je oblíbená. To rád slyším. Ona má svoje posluchače a oni to preferují taky ty posluchači, co mají rádi takový poklidnej rádiovej design, protože většina rádií trošku šílí, že jo? Ano, vyzkoušel jsem si i privátní rádio někdy v 90. letech. No. A moc rád jsem se vrátil zase zpátky na Dvojku. Ale my vás ukážeme, jak jste začínal. Aha. My tady máme takovou ukázku. To je rok 89, ne? No možná, ano. Děvčata, většina z vás určitě jezdí na kole. Víte však, co je třeba udělat, než se vydáte na cesty? Pokud ne, poučme se spolu s Petříkem, který se právě chystá na výlet. Ale to je ohromný, že si řekneme něco k tomu, jak jezdit na kole. Jo, no ale to bylo televizní vysílání pro školy a to mělo velikou sledovanost, protože děti byly rády, že se můžou dívat na televizi. Tak. A pane Krauzi... Pane Víšku, v té době byl jeden kanál, jedna stanice. To byly dva kanály a vysílali pro 15 milionů lidí, ale já jsem si dneska pro tuhle speciální příležitost, protože mě bylo velkou ctí, že jste si mě pozvali... Dám je ctí, že jste přišel. Tak tyhle džíny, to jsou džíny, které jsem měl tady pod tím sakem v den té první služby v roce 1989. Já jsem to sako nenašel, ale našel jsem ty skutečné džíny z roku 1989. No, tak to vám museli být tenkrát volný. Mě byli akorát. Jo. Ten vršek už by asi nepadnul úplně. Tam malinko se to proměňuje. Tam se to proměňuje, ano, ty tvary. No ale vy máte... Já jsem vzal ty desky, to jsou desky, já jsem vám přinesl dáreček drobný. Já se vždycky připravuju na své hosty do vysílání. Aha. A tady tohle to je pro mě velmi nezvyklá poloha. Tak ano. Jsem se přeci jenom trošku, mě to nedalo a připravoval jsem našel bakalářskou práci na téma analýza mluveného projevu moderátora Jana Krause. Je to skutečná bakalářská práce. Ano. Je tam několik zajímavých momentů o vás. Já znám několik těch prací. A tohle nevím, jestli znáte, já jsem vám ji takhle krásně obalil. No nicméně jsou tam i fotografie. A je tam třeba fotografie, která zachycuje velmi častý moment ve vašem pořadu, že vy se jako na hosty prý díváte takhle. Nějak, ano. A tím jim dáváte najevo, že bedlivě posloucháte a zároveň podle té autorky to vypadá, že jste trochu čtverák. To tam je pro publikum. Čtverák. No, ta Duchečková to neznám. Ale... To tam to dál následuje. Ne, to já mám. O mně vyšlo několik odporných prací. Tato je fajn. Jedna se jmenuje Kritická analýza textu, který jsem psal do týdne. Tak to byla. A pak je jedna, z toho byl velký skandál, protože já jsem k tomu měl něco napsat, já jsem napsal, že to je debilní a oni si na mě stěžovala ta univerzita, že hanobím akademickou půdu a tak dále. Ale co mě zaujalo taky, že vy jste velký nudista. Já jsem si myslel, že tohle přijde, že to je... Ne, tak mě to zajímá, zajímavé... protože já o tom začínám uvažovat. Vy jste nudista? Ne, nejsem. Mhm. Tak dobře, budete velmi srdečně zván na pláž. Já bych nezačínal hned jako nějak. Ne? Já bych začal takovýma malejma procházkama někde doma na dvorku. Ale třeba jenom. V Čepici, protože ono je dobré to odkládat postupně.
No ne, pořád máte pocit, že něco na tom těle je. Já bych u čepice bych neměl pocit, jako, že se nic neděje a že jinak jsem oblečený. No a pak bych měl pocit, že to už jsem zešílel definitivně. Tak dobře, ale tak... Většina nudistů je v létě v čepici, protože já trávím skutečně už asi 40 let v létě na nudistické pláži. V tom dospělém věku už i pomáhám občas ve stánku, kde teda točím... Jak ve stánku? No ve stánku, že tam skutečně... jsou stánky jako? Tam je stánek, ano, u nás je stánek, je to jedna z nejhezčích nudistických pláží. Co, na co to je stánek? To je stánek třeba na pivo. Jo, občerstvě. Ano. Jo. Tak já myslím, že tam máte nějaký stánek, kde se jo, jako... Ahoj, ahoj. Spod... Tvojí svatostánek. Spodky s kartama. Ahoj, no, dobrý, vypadáš dobře. A podpisové kartičky mám hned vlevo. A nudisti, když si řeknou, vypadáš dobře, to znamená hodně, že jo, vlastně. No, je to téměř vždycky okamžik pravdy. A je to nejstrašnější po zimě. Protože to jste bílej... Všim jsem si sám doma, přibranej, no. Ano, ano. A potom, člověk si říká, kdo to tady šel teďko. Potom už s létem se to dá celkem vydržet, protože všichni zhnědnou a zabarví se vám i ty jaterní skvrny, protože jste opálení. Mm-hmm. To jsem vychytal. No ale tak vy to děláte od mlada. Ono to prošlo nějakým vývojem taky, ne? Za komunismu to bylo nějaký zakázané. No ale takový. Nebylo to zase. Já si to až tak nepamatuju. Já si pamatuju 80. leta a to vždycky už byla taková hlídka někde na kraji pláže a hlásili, už jede veřejná bezpečnost, tak se všichni oblíkli, vzali si tu čepici, policajti přijeli, všechno v pořádku. Odjeli. Já si teda nepamatuju nějakou velkou represi. Tak nevím, já jenom, že mně to přišlo, to nebylo úplně povolené. Ale byly to krásné lokality vždycky, protože nudisti se o ta místa, kde se opalují a tráví hodně času, fakt moc hezky starají. Vždycky to byly ty nejhezčí pláže, když třeba bylo jezero a bylo tam oblela tam textilní pláž a nudistická, tak ta nudistická většinou byla nejhezčí. Vy říkáte textilní pláž, jo? No, my říkáme textiláci, no. Textiláci. Ale, prosím vás, a jako ty nudisti tam hrabou a sbírají kamení, nebo co? No právě, že nudisti, ano. Jo, to ta nahota k tomu vede asi. No tak co tam taky, ono, nudisti, většinou to jsou lidi, kteří úplně netráví moc času v práci, jo. Takže oni jsou rádi, třeba od března, dubna, třeba do října, do listopadu na pláži. Tak no, zase takhle, nudíte se trošku. To se nudí, no to bodejť, no. Jo. No a druhá věc je, tak nějak se zabavit potřebuje a zase nechce odejít z pláže a když je nahý, musel by se oblíct. Třeba volejbalové hřiště tam máme, nebo měli jsme. A vyhrajete volejbal nahý? Nahý, ano. A máte jako smíšený družstva? Jsou různá družstva, no. Ano. Ono někdy to člověka může úplně vyrušit ve hře, že? No. Jako, že jste v útoku a najednou vás jako to zarazí. Ale byly by horší sporty, třeba golf. Ten volejbal, to je ještě měkký míč, to celkem jde. No tak já jsem zažil takovýhle nudisty, jako jste vy, jaký fanoušky, ale já jako textilák jsem s nima trávil na pobřeží a bylo to pro mě dost namahavý. Oni furt říkali, ať to ze sebe schodím a já jsem říkal, že ne, jako. A když jsme pak seděli takhle u ohně a on je ozařoval tak zvláštně, tak já jsem furt se díval na hvězdy. A oni byli dost jako takový starší a chvílema jsem měl až takový jako strašidelný pocity. Ale já vám rozumím, no, já jsem ve 20 taky měl strašidelný pocity z 50-letých nudistů. No, najednou to byla, když jsme u Rokle někde. Ano. A teď si vždycky říkám, že je dobrý se vystavovat před těma staršíma spíš, než před mladšími ročníky, protože ty už by nám potom přestali úplně chodit. A jak to máte, když vy si tam nudisti také sednete, tak mladí si k vám sednou? Nebo ne, nesednou. Ne, pokukujou. No nechtěj si kazit odpoledne. Pokukujou, ale většinou jsou už to zase v té oblasti textiláku. Jo. No, mladí nudisti moc nejsou. Nejsou. Jo, oni potřebují ukazovat ty hadříky a ty značky. Přesně, značky, ano. Ale to je prý jeden i dokázaný moment toho, že mladí nejsou nudisté, že potřebují vlastně mít na sobě značku. Ať si to může vytetovat na sebe. Ano, no. Přesně tak. Dior tady na krku. A tři pruhy na stehně. No. Ale... A ten vývoj teda je takový, že mladí teďko jsou míň, než to bývalo, ano, jo? Ano. Čili se prý děsí na hoty. Jo. No ano. No tak to, v tom jsem mladej teda, ale...
Takže to stojí na starých nuďácích všechno? Musíme to oddřít všechno. Oddřít všechno. Mm. A vy teda od jara do podzimu jste na pláži, jo? Snažím se. Snažíte se co tam? Co by volnonohář? Mě to skýtá celkem příležitosti i časově. Časově? A tam jste v tom stánku s občerstvením? Ano. Taky jo. Ano, a ten pultík je ve výšce, že jsme zahaleni. Tím pultíkem. Na to se dost lidé ptají, že vlastně... Já jsem se na to nechtěl ptát, ale... No, takovýhle ale... prasárny mě nenapadají, ale... Já bych to změnil... nerad někoho vyděsil dopředu. Ne, to mě neděje. A kdy tam byl naposled hygienik se podívat? Jako? Často. A procházíme velmi takhle, dobře. Takhle, on je taky nudista hygienik? No ne, ale poznáte ho právě docela dobře, protože když se na té pláži objeví u stánku někdo, kdo je oblečený... Tak jasný, že to je hygienik. Přesně. Tak... To zpozorníte. A promiňte, vy jste to tak zdůraznil, že jste jako zahalení, to je vidět, že z toho máte tam nějakou zábavu, že vlastně to je takový hraniční, jak si ta obsluha. No, aby jsme nepohoršovali a aby to právě mělo tu kulturně společensko-sportovní úroveň. Třeba, no. Jo, že nerušíte nahotou, ano, to občerství. Ano, ano. A vždycky jste taky by to... se mohlo stát, že řeknu párek a buchví, co by se odehrálo. Že? No a tak, ano. Už jsme... ještě níž, než jsem si myslel, že budu já s tím pultíkem. No ne, tak vy jste to přitáhl tady tu prasárničku, no. Mě to hned napadlo, jsem si říkal, jo, takhle oni to asi taky bojej. Tyhle ty nedopatření, no. Ale řekl byste, že se nějak povahově lišejí ty nudisti? Jsou volnomyšlenkáři. Jo, jsou to volno. A řekl bych, že to je jedno z posledních míst, kde dneska zažijete opravdu partu lidí, kteří... chtějí být spolu, chtějí vytvářet legraci, chtějí si vymýšlet nějakou legraci, jo? No tak je to taková vaše sranda, jako. No ne, tak my máme třeba půl Silvestra, máme sportovní záležitosti, sportovní hry, máme sex známku. Sex známku máte? No vlastně pekseso, ne sexeso máme, pardon, já jsem to splet. Máme sexeso. Ono nám to přibývá, koukám. Stánek, sexeso, pekseso. Všechno je to ale pod pultíkem. Tady si vlastně protějšky hledají na základě pekseso z večerníčku své protějšky. Takže třeba dostanete křemílka a hledáte druhého křemílka. Jo, ono je křemílka. To takhle roztomilý. Aha. A taky je dobrý, že tam nedojde k žádnému překvapení, protože všichni se vidějí komplet, že jo? A víte, do čeho jdete? Jo. Takže jdete domů, pak někdy radši, no. Ale to je teda zajímavý. No tak, prosím vás, tak to už jsem si trošku vyjasnil, a teď ještě k tomu rádiu. Tak vy děláte hlasatele, to jste už poslední hlasatel. No ano, protože vlastně já předtáčím všechna hlášení vlastně pro naši stanici. To je jediná stanice, co má hlasatele. Přesně tak, ano. A televizní stanice už hlasatele nemají, rozhlasové vlastně taky ne, protože jsou to většinou moderátoři třeba na jiných stanicích. A na dvojce držíme tuhle tu lajnu a já jsem za to moc rád, protože až se jednou rozhodnou, že ji nebudou držet, tak budu asi celý rok nudista naturista. Roman Víše! Máte skleničku, Romane? Já nemám skleničku, ale když tady sedíme spolu s Vandou takhle vedle sebe, já jsem Vandě pochválil její herecký výkon v zákulisí, já ji skutečně uznávám jako dramatickou umělkyni a herečku. Je skvělá herecky a mě teda nejvíc zaujala tím, že ona umí spolknout hořící cigaretu, což nedávno předvedla v jednom seriálu. A to mě teda na ní... Já to umím taky, ale hrozně se popálím při tom. No to je právě, my jsme o tom mluvili v zákulisí, seriál právě mapuje historii vzniku Československé televize. Seriál Volha. Jo, ano, to a kde vím, jsem hrála jednu ze soudružek. A ty umíš to, jak to otočíš v puse, ne? No, my jsme... No, tak já mám zapalovač. Já mám cigaretu. No, tak to udělej. Ale my jsme si to nepřipravovali. My jsme si to takhle nepřipravili. Udělej to. Vůbec jsme nezařídili, aby tady odpojili hlásiče. Ne, to nemusíme, ale Vando, udělej to a drž tu cigaretu až do konce třetího hosta. Pokusím se. Jako venku nebo v puse? Puse. Puse.
No venku to není problém. Já můžu ještě předvést něco, co je navíc, co ve Volze nebylo, protože tam k tomu nebyla příležitost. Já jenom podotýkám, jsem nekuřák, jo. Ano, takže... no kuřáci to nemůžou. Pamatujete si někdo tu scénu, protože to následovalo po strašných věcech. Počkejte, já tohle použiju pak jako popelníček. Tak. Vodu, když tak mám, jo? No já si udělám selfie, když tak. To je machrovina. Tím já pak můžu jezdit, že jo? Jsem zbytečně studovala vysokou školu. Tohle mít, tak to vůbec nejsem. A ještě jezdit jenom s cigárem, to je úplně ideál. Ale to je obdivuhodný, doma si to dám zpomaleně ještě. Obdivuhodný.